And now, let's get ready for the movie of the year. Now, biggest director coming soon to the podium. Ahoj, vítá vás vaše rusko-slovensko-romská skupinka, já jsem Robert. Já jsem Kubo. Já jsem Helga. Já jsem Máša. A dneska jsme viděli film Srážka s láskou. Charlotte Fieldová je jednou z nejvlivnějších žen na světě. Chytrá, rafinovaná a všestranně schopná vůdčí osobnost s obrovským nadáním, která má ve svém životě všechno pod kontrolou. Fred Flarsky je talentovaný novinář, hipster a potížista, který se nejlépe cítí ve své šustákovce, kapsáčích a teniskách. Nemají nic společného, kromě toho, že ona mu kdysi dělala chůvu a byla jeho první platonickou láskou. Když na sebe Fred a Charlotte jako dospělí nečekaně opět narazí, Charlotte se právě připravuje na kandidaturu na prezidentský úřad a ke zděšení svých poradců si jako autora svých budoucích projevů impulzivně najímá Freda. Fred tak do Charlottina oslnivého světa společenské smetánky vtrhne jako uragán a o skandály rázem není nouze. Když zprvu nenápadné jiskření mezi Fredem a Charlotte přeroste v milostný poměr, můžete si být jistí, že tak zvláštní pár svět ještě neviděl. A to ještě nikdo netuší, co přijde, až to rozjetí milenci teprve pořádně roztočí. Pre mě mal ten film, asi jako pre každého z nás, toto velmi slabý začátek. A chvilku trvalo, než jsem se do toho dostal. Keď jsem se do toho dostal, tak se mi to začalo velmi páčit. Je to taká cheesy komédia. Nečakajte od toho nič, nejaké nové, prelomové, ale je to vtipné. Je to proste, človek sa na tom zasmeje a zasmeje sa na tom docela dosť veľakrát, takže za mňa to bolo fajn. Bola to dobrá podívaná. Ja som veľký feminista, ale tenhle film mě tímhle strašne srál. Jako, bylo to na sílu. Jako bylo to ze začátku právě. V té první půl hodině to bylo tak jako, že jsem měl pocit, že mě tam mlátěj prostě tím do hlavy. Jakože jsem hloupej, jako nechápu prostě, že sám jako nepochopím asi to téma toho filmu prostě. To je to, co mi na tom vadí, já jsem to nevěděla pomenovat, teď jsi to řekl. Oni ti prostě potřebujou říct, že Seth Rogen, jako ta jeho postava je prostě v té pozici takový, jako jak je v tradičně v romantických komediích, je on je prostě v pozici té ženy a ona v pozici toho muže, a že to, jako ty role jsou převrácené. Ale oni tě tím prostě potřebují ubít, prostě jakože ve zprávách jsou sexistické vtipy a jakože kolegové se chovají trošku sexisticky, jako prezident je kokot, jo, že to je takový, jako já to chápu. Tam byla tak hrozná hudba. Keď si mě na to upozornil, tak jsem tím začala těž trpět. Jako to bylo prostě něco, jako keby, že si člověk na internete našel royalty free a dal by jakože do vyhledávání banjo. Prostě něco také. Ta první úplně začátek toho filmu, nějakých řekněme 5 minut, tak to bylo ještě v pohodě, říkala jsem si, že by to mohlo být fajn, ale pak se to otočilo úplně jinam a teď oni se začali cpat všechny ty vtipy tak moc, jako by se báli, že to prostě nebude vtipný a musíme udělat každý slovo, ať je to aspoň někoho chytne, a už to bylo tak otravný, že to jako nebylo vtipný, bylo to fakt otravný. První třetina nebyla dobrá, vysloveně mě štvala, protože, jak Robert říkal, já jsem taky feministka, ale tam to jako bylo na sílu a takhle jakoby tahle prezentace toho levného pop feminismu ještě jak pro debilky, jako to ničemu nepomůže, to akorát lidi možná víc jakože nějak proti tomu pobouří nebo co hlavně, ale možná ne, možná je to hlavně to, že to bylo fakt jak pro debilky a nevím, přišlo mi to, že mi to fakt jakože cpou a ne jakože nějak šikovně nebo vtipně, ale prostě jen jakože tak. A takže jsem jako fakt mi to nepřišlo vůbec vtipný a pak jsem se nějak postupně tomu filmu odevzdala a pak jsem se fakt smála nahlas jako hodně a fakt mi to přišlo potom fakt dobrý. Užívala jsem si to, ty vtipky mi přišly on point, aj ty trapácky, všechno bylo super. Pak přišel ten konec, který mě trochu zklamal, že dopadlo tak, jak Máša předpokládala, že dopadne. Čekala jsem, že se trošku do toho opře jinak set, ale já nevím, je to asi se mi to jako líbilo, asi mě to pobavilo. Já bych byla ráda, kdyby to skončilo právě naopak, že by si ten borec řekl, jakože se chce věnovat hlavně sobě a ne, že prostě někomu odevzdá svůj život. Pro mě to bylo jako relativně osvěžující zážitek, já jsem takovýto film neviděl roky. Za posledních pár rokov jsem stále pozeral buď nějaké sci-fi, alebo nějaké drama, alebo horory, ale já jsem neviděl komédiu roky. A tak možná proto se mi to až tak páčilo.
Oblíbená scéna, keď si ona ľahla na postel a povedal, že ji má spanknúť. To chápem. Vizuálne bola. Moje oblíbená scéna asi když se dívali na Marvelovky, protože jsou to Marvelovky a mluví se tam rusky. Co ještě mám od filmu chtít? Moje oblíbená scéna byla na konci, taky k podivu souvisí s Marvelovkou, prostě úplně Wakanda forever, prostě jak tam na něj ječel. A pak kam? A tak já nevím, jak tam asi prasknu taky Wakandu, no. No, tak jo, tak pojďme ohodnotit. Sorry, tady je to takový těžký u toho filmu, ale tak asi taky 70, no. Já tomu dám 75. A dal by som 80, ale ten začátek byl fakt zlý. A potom jsem se bavil, ale je to taká jedna hubka. Jako, asi bych to už neviděl druhýkrát, nechcel bych to neviděl druhýkrát. 50. Já dám 60. Jako, mě to asi sralo víc než vás dva. A míň než tebe. Ale jako... Není, jako říkám, jak Kuba, jako nechci to vidět po druhý, jakože není důvod. No tak to je taky nechci. Děkujeme, že jste se dívali na další filmáč. Já jsem Rob. Já jsem Kubo. Já jsem Helga. Já jsem Aša. A uvidíme se příště. Mějte se. Čau. Čau.